neziskovky. Hezký večer, milí posluchači, je krátce po 20. hodině a to znamená, že začíná další díl pořadu neziskovky s Lenkou Roštokovou na rádiu Aplaus. Dneska si představíme organizaci Parent Projekt a povídat si budu s paní provozní ředitelkou Karolínou Podolskou a s jejím kolegou místopředsedou René Břečťanem. Hezký večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Parent Projekt. Pomáháte lidem se svalovou dystrofí? Co přesně a jak pomáháte? Tak já nejdřív možná představím Parent Projekt. Parent Projekt je pacientská organizace, kterou založili rodiče dětí se vzácnými svalovými dystrofiemi, především Duchenne a Becker. Jejími členy jsou tedy jak rodiče těchto dětí, tak samotní pacienti. Vznikli jsme v roce 1991, letos vlastně máme 21 let od svého vzniku. No a jak jsem zmínil ohledně našich členů, tak my především pomáháme pacientům se vzácnými neurosvalovými onemocněními, jim rodinám, pečovatelům, zkvalitňovat jejich život a žít lépe s jejich onemocněním. Vy jste tady zmiňoval dvě nemoci, Duchenne a Becker. Vyslovuju to správně. Duchenne a Becker. Duchenne a Becker, takže německé označení. Francouzské. O co se jedná, jaké jsou to nemoci? Tak svalové dystrofie Duchenne a Becker jsou onemocnění, které se projevují vlastně ochabováním svalů. To znamená, člověk ztrácí svalovou sílu. Jsou to vrozené nemoci, to znamená, jedná se o genetickou vadu. Vlastně Duchenova svalová dystrofie je nejčastější nervosvalové onemocnění dětského věku a je tam problém v genu pro dystrofin. Dystrofin je bílkovina, která je důležitá pro správnou funkci svalu a když ji netvoříme, když máme tohle onemocnění, tak dochází k postupnému vlastně poškozování svalů a tím pádem vlastně přestávají fungovat svaly dolních končetin, horních končetin, dýchací svaly, srdce, až se člověk nemůže vůbec hýbat. To je společné pro obě nemoci. Ano, Duchenne je závažnější forma a častější a Beckerova forma je mnohem mírnější a méně častá. U jak starých dětí se nemoc projeví poprvé? Tak to onemocnění je vlastně už zapsané v té genetické informaci, takže už to dítě je nemocné od narození. Projeví se to ale až tak kolem 2., 3. roku, protože to dítě vlastně začne běhat, začne používat hodně ty svaly, přitom se poškozují, takže pak začne být vidět, že už ty svaly právě jsou unavené, poškozené. To dítě začne častěji padat, není schopné třeba vylézt samo do schodů, nebo se zvednout samo ze země, nebo nemůže prostě skákat přes švihadlo, jezdit na kole a tak dále. A je vidět, že vlastně nestíhá těm vrstevníkům. Takže ty rodiče vlastně nevidí, že jejich miminko, jejich dítě má tuto nemoc. Oni se to dozvědí vlastně, oni si žijí 2 roky bezstarostným životem a pak najednou přijde rána, kde jim lékař sdělí buď jednu nebo druhou variantu. Je to tak, že to dítě se narodí opravdu zdánlivě úplně zdravé. Buď to se na to přijde úplně náhodně krevními testy, anebo se na to právě přijde až tím pohybovým vývojem, který je odlišný od ostatních dětí. Pokud se to zjistí právě třeba v tom předškolním věku, tak se zpravidla jedná o Duchennovu svalovou dystrofii. Ta Beckerova forma se projevuje až v pokročilejším věku. Jak je to s léčbou? Platí pravidlo, že čím dřív se to rodič dozví, tím dříve může být zahájena léčba. Existuje na to léčba? Aspoň třeba na to zpomalení nemoci? Zatím léčba k dispozici není, minimálně není k dispozici takzvaná kauzální léčba, která by řešila přímo vlastně důvod toho onemocnění, ale vlastně léčíme ty pacienty jenom obecnými vlastně léky protizánětlivými kortikoidy a určitě je pro nás důležité zjistit tu nemoc co nejdřív, aby to dítě vlastně mohlo začít třeba rehabilitovat a mohlo být sledované vlastně všechny ty soustavy v těle jsou nějakým způsobem tím vlastně zasaženy, takže to je potřeba sledovat. Ale zatím léčba k dispozici není, takže až do budoucna opravdu čím dříve to zjistíme, tím lépe.
Já možná ještě kolegyně jenom doplním, že vlastně samozřejmě ta budoucnost pro nás znamená, že bude probíhat i novorozenecký screening ve chvíli, kdy tady bude k dispozici vlastně léčba. Nejpravděpodobnější je zřejmě genová léčba, která by mohla přijít během několika let. A v tu chvíli samozřejmě bude muset o to, aby byl prováděný novorozenecký screening. V současné době přesně, jak říkala kolegyně Karolína, tak je to, nechci říct náhoda, ale vlastně běžně to odhalení je někdy kolem druhého, třetího roku. Kam až ta nemoc postupuje? Kam až toho člověka zavede? Tak postupně bohužel pacienty upoutá na vozík, nejdříve mechanický, později elektrický, někdy teda až na lůžko. Je to tak, že vlastně postupně ztrácí sílu v nohách, v rukách, není schopen se třeba sám podepsat nebo pracovat jakoby ve škole. Ale bohužel jsou postiženy i dýchací svaly a srdce, takže už potřebuje potom ten pacient dechovou podporu a léky na srdce, na srdeční selhání. A je to onemocnění, které zkracuje dožití, takže bohužel umírají v mladé dospělosti pacienti většinou. To znamená? Nerada bych říkala průměrné dožití, protože se to hodně posouvá. Dříve to bylo mezi 20. a 30. rokem, ale teď se to opravdu zlepšuje tou dostupnou léčbou. Podpornou léčbou, pardon, ještě doplním. Když má rodič takto handicapované dítě, co mu nabízí stát systém, protože jedná se o vzácné onemocnění, jestli se nepletu, takže tabulkově asi problém, co se týká třeba příspěvku na péči invalidního důchodu u těch starších dětí, studentů, dospělejších. Tak tím základem asi jsou opravdu jako příspěvky na péči. Já bych řekl, že jako řada rodičů minimálně na tu jedničku v té první fázi asi dosáhne. Nicméně vidíme velké nesrovnalosti a to je dáno tím, že vlastně je to individuální posuzování revizními lékaři a prostě rodiče, kteří myslím si, že by třeba zasloužili nebo měli mít trojku, tak jsou ve dvojce, v jednice. Dokonce se nám v minulosti stalo, že přestože to ta onemocnění je jasně progresivní, tak vlastně byly vráceny zpátky například po jeden stupeň zpět, což je vlastně úplně proti logice. Takže to je asi nějaký základ a pak samozřejmě je to hodně na rodičích, nebo je to úplně na rodičích a tím, jak jsme zde řekli, že je to progresivní onemocnění, no tak ta náročnost se stupňuje, až je v podstatě 24 hodin denně. Děkuju. Posloucháte pořád Neziskovky s Lenkou Roštokovou na rádiu Aplaus. Dneska si představujeme organizaci Parent Projekt a povídám si s provozní ředitelkou Karolínou Podolskou a jejím kolegou místopředsedou René Břečtěnem. Neziskovky. Posloucháte pořád Neziskovky s Lenkou Roštokovou na rádiu Aplaus. Dneska si představujeme organizaci Parent Projekt a povídám si s provozní ředitelkou Karolínou Podolskou a s jejím kolegou místopředsedou René Břečtěnem. Vy jste mi v pauze řekl, že váš syn má Duchennovu svalovou dystrofii. Ano, přesně, děkuju. Kdy jste to zjistili a je to tedy důvod, proč jste se stal součástí Parent Projekt? Tak ano, určitě je to ten důvod. A zjistili jsme to velice brzo, v půl roce, takže mnohem dříve, než je ten průměr, 2, 3, 4 roky. Vlastně zjistili jsme to náhodou z rozboru krve. Naše ošetřující praktická lékařka je velmi poctivá, důkladná, takže vlastně když jsme měli nějaký problém, tak jsme měli poměrně komplexní vyšetření krve a vlastně ta indikace na to, že by to mohlo být toto druhou onemocnění, tak je tam zvýšená kreatinkináza, takže pak už to šlo poměrně rychle, když jsme měli nějaký, já nevím, 30násobek té hodnoty. Jak ta nemoc u vašeho syna postupuje rychle? Tak ty začátky bych řekl, že byly vlastně stejné jako u ostatních. To znamená, po těch
dvou, třech letech jsme začali pozorovat nějaké věci. Začali samozřejmě jako občas zakopávat. Nicméně jsme nasadili kortikoidy v čtyřech, pěti letech po základním očkování, což je stále doporučená vlastně ta podporná léčba. Musím zaklepat, říct si, že vlastně syn je na tom zdravotně poměrně dobře v současné době a je to asi kombinace všeho možného, jednak té mutace, kterou má, a pak prostě, nechci říct štěstí, ale prostě nějakých aktivit třeba kolem toho. Čili zatím si myslím, že jsme na tom poměrně zdravotně dobře, chodí do běžné školy, učí se výborně, zpívá, hraje na flétnu. Ale samozřejmě jako další trasy nebo něco takového jsou problém. V čem všem se vám změnil život, když jste vlastně přišli, že váš syn má tuhle diagnózu? Postupem času museli jste přizpůsobit doma asi nějaké podmínky, bezbariérovost a tak dále? Tak já bych řekl, že vlastně u těch rodičů ten scénář je podobný. Jako to, ten naprosto zásadní je, když si to rozvíjíte. Takže když si to rozvíjíte, tak máte pocit, že svět skončil. A že začínáte žít, nebo že musíte začít úplně jinak, což se také vlastně stalo. Já jsem změnil práci, všechno, že jsme jako nevěděli, jak rychle to bude postupovat. A snažili jsme se jako na to nějakým způsobem připravit, trošku, nechci říct s tím naučit žít, ale vlastně jakoby prostě vzít to jako na vědomí, to jeho onemocnění. A spíš jako přizpůsobit jako tempo toho života, protože samozřejmě jako, myslím, že to není možné jako starat se o takhle dítě ve chvíli, kdy jsou dva zaměstnaní rodiče. To prostě nejde, jeden musí nějakým způsobem být k dispozici tomu dítěti. Kdo z vás zůstal doma se synem? Nakonec já, protože já jsem pracoval v reklamě a tak nám to přišlo jako jednodušší. A přesně jsme nevěděli, co to všechno bude obnášet. Takže víceméně jsem doma já, ale vlastně přitom pracuji jako na sebe a snažím se věnovat dost času organizaci. Děkuju. Pojďme k organizaci Párin projekt. Vlastně jak pomáháte těm rodinám? Tak Parent projekt pomáhá v několika směrech. Za prvé se snažíme opravdu o systémové změny. Říká se tomu advokacie, takže v té jsme velmi aktivní, abychom vlastně se zasadili o tu co nejlepší kvalitu života našich pacientů a právě o tu podporu státu, která tady zatím dost chybí. Dalším naším pilířem jsou vlastně pobyty, které pořádáme, psychorehabilitační pobyty pro rodiny s dětmi se svalovou dystrofií, ale i s dospělými se svalovou dystrofií. Těch pořádáme asi 9 v průběhu roku, 7 víkendových a 2 týdenní, kde vlastně rodinám jsou k dispozici nebo pacientům jsou k dispozici osobní asistenti. Tím pádem vlastně rodiče mají možnost si za prvé trochu oddechnout, za druhé se třeba pobavit s těmi ostatními. Vlastně mají k dispozici odborníky, můžou konzultovat, co se týče právě péče. A zároveň ty klienti si zvykají na osobní asistenci a zvykají si na to, že vlastně někomu jinému sdělují své potřeby a připravují se tak na takový vlastně samostatný život do budoucna. Dalším pilířem velmi důležitým je přímá podpora rodin, kdy vlastně poskytujeme péči odbornou. Máme vlastně teda lékaře, ergoterapeutku, fyzioterapeutku, sociální pracovnici a psycholožku. Všechny jsou vlastně bezplatně k dispozici právě členským rodinám. A posledním pilířem je vlastně edukace, to, že organizujeme například odbornou konferenci nebo různé semináře, setkání, kde se snažíme vlastně rodiny, ale i odborníky vlastně co nejvíce informovat o tom, co to onemocnění znamená. Mluvila jste o dobrovolnicích. Dobrovolníků je stále velký nedostatek. Jak se vám daří vlastně uspokojit tu potřebu? Dobrovolníků máme opravdu velmi málo. Spíš jsem zmiňovala osobní asistenty. Osobní asistenty. Nevadí. Osobní asistenty se snažíme vlastně nabrat, buď to třeba jako studenty sociálních škol, nebo známé rodin, které na ty pobyty jezdí. Samozřejmě jako setkali jsme se i s někým, kdo to chtěl třeba dělat dobrovolně, ale většinou je to vlastně forma brigády pro ty často mladé lidi, nebo jsou to třeba rodinní příslušníci,
příslušníci těch právě rodin, sestřenice, bratranec, neteř a tak. A zatím se nám daří schánět osobní asistenty, ale jsme vždycky rádi za nějaký nový příliv a snažíme se dostatečně vlastně vzdělat, aby věděli vůbec, s kým mají tu čest asi tak. Tento handicap se týká vlastně dětí a mladých lidí. Jak se tváříte na inkluzi? Tak inkluze je pro nás téma. My jsme i součástí vlastně České odborné společnosti pro inkluzivní vzdělávání a snažíme se zasadit o to, aby právě naše děti, které v naprosté většině jsou mentálně úplně v pořádku, tak aby mohly být součástí běžných škol a nebyly právě vyčleněni. Je to pro nás moc důležité, protože si myslíme, že vlastně i pro tu školu, pro tu třídu je to velké obohacení, když vlastně vidí, že je úplně normální, že ve společnosti jsou lidé s handicapem. Takže míváme občas i velmi pozitivní zpětnou vazbu z těch škol, že to je obohacující, že to je hezký vlastně pro tu školu, pro tu třídu. Ale samozřejmě není to vždy procházka růžovou zahradou a spousta škol dělá tak nějak obstrukce s tím, aby tam třeba to dítě zapojili, protože nejsou bezbariérový, je to pro ně problém to zařídit a nechce se jim do toho, takže opravdu ty rodiny třeba odmítají. Děkuju. Posloucháte pořád Neziskovky na rádiu Applaus s Lenkou Roštokovou. Dneska si představujeme organizaci Parent Projekt a povídám si s paní provozní ředitelkou Karolínou Podolskou a s jejím kolegou místopředsedou René Břečtěnem. Neziskovky. Posloucháte pořád Neziskovky s Lenkou Roštokovou na rádiu Applaus. Dneska si povídáme o organizaci Parent Projekt a povídám si s provozní ředitelkou Karolínou Podolskou a s jejím kolegou René Břečtěnem. Vy jste na začátku říkali, že budete mít 21. výročí, takže jak to oslavíte? Tak. Dá se říct, že už jsme to asi oslavili. My jsme hlavně slavili v loňském roce 20 let od svého založení a řekl bych, že krom toho, že jsme si udělali jakoby nové logo, nebo ne nové logo, ale doplnili logo toto označení, tak jsme měli spoustu aktivit kolem toho, co COVID teda umožňoval. Takže pokud to bylo možné, tak jsme v loňském roce si to připomínali hlavně mediálně. Ano, děkuju. Vy ale máte spoustu dalších jiných aktivit. Máte třeba běh na Sněžku. O co se jedná? Pro koho je ta akce? Je to tak. To byla vlastně akce, která proběhla poprvé v tomto roce. Je to iniciativa jednoho ze členů Parent Projektu, pana Jakuba Bendy, který je vášnivý běžec a rozhodl se, že pro svého syna, který má Duchenovu svalovou dystrofii, ale právě i pro Parent Projekt a pro ostatní děti se svalovou dystrofií, by rád běžel 220 km z Třebíče na Sněžku a udělal si tak teda takový osobní vlastně, ne rekord, ale prostě takovou osobní opravdu cestu, kterou chce právě podpořit dobrou věc. Tak připravil trasu a opravdu vlastně tři dny běžel, respektive nakonec to zvládnul vlastně za 2 dny, ale měl to rozplánované v průběhu víkendu a podařilo se mu to zdolat neuvěřitelným způsobem. Měl po cestě křeče a opravdu komplikace s počasím, ale je úžasný a podařilo se mu na naší podporu vybrat asi 120 tisíc. To je skvělý. Vaše organizace má také mimo jiné schránku důvěry. Pro koho ta schránka je? Kdo se na vás může obrátit touto formou? Je to vlastně taková záležitost naší psycholožky, podpůrná pro naše rodiny, protože samozřejmě ty témata, které rodiny by chtěly probrat, tak jsou velmi niterná a ne všichni se chtějí ptát veřejně nebo přímo té psycholožky. Ne všichni se zvednou a jedou někam na
psychoterapii nebo na psychologickou konzultaci, nebo se s ní třeba setkají na těch pobytech. Takže umožnila vlastně anonymní způsob kladení různých dotazů právě na stránkách Parent projektu, kdy ty dotazy opravdu přijdou vlastně jenom jí, ani neví, od koho jdou, a může jim pak odpovědět a nějakým způsobem je podpořit a pomoct jim. Jaké nejčastější dotazy evidujete ve schránce důvěry? Tak asi těžko mluvit za schránku důvěry přímo za tu naší psycholožku, ale je pravda, že rodiny se velmi často ptají vlastně na především na léčbu, která je dostupná, na to vlastně, jestli je nějaká ve výzkumu, co se blíží, co mohou vlastně očekávat. Často se ale také ptají na to, jak mluvit se svými dětmi, jak vlastně ty důležitá témata a velmi těžká témata vůbec řešit a otvírat a jak se vlastně stavit k těm velkým změnám, které přicházejí. Jaké sporty může dělat dítě i vlastně dospívající člověk, když je upoután na invalidní vozík, svalstvo mu nefunguje tak, jak má, tak jaké jsou možnosti sportovní? Tak přímo nahráváte, poněvadž vlastně mezi našimi pacienty, mezi kluky, je asi nejoblíbenější sport boča, který se nazývá boča. Máme zde i paralympijského vítěze Adama Pešku, který vyhrál v Tokiu olympijské zlato se svojí maminkou, teda musím říct, protože to je vlastně se svým vlastně doprovodným asistentem. Máme Ondřeje Kašku, který je Kase, který je vícemistrem Evropy v boče. Čili kluci dělají právě tento sport boča, který je podobný, já bych řekl, jako trošku curlingu pro lajky, jako jestli bych to tak mohl říct, nebo petangu, taková jako kombinace. Tak to je jeden z těchto sportů, ale my se snažíme naše kluky zapojovat vůbec do aktivit nejenom sportovních, ale vůbec jako života. Takže má například naše stránky se stará taky jeden náš pacient, Honza Vaněk, který je webmaster a grafik. Máme spisovatele mezi námi, kluky, kteří píšou blogy, Nevzdávej, to se jmenuje třeba nevzdávej.cz. Takže snažíme se, aby vlastně naše, já to říkám kluci, ale pacienti, dospělí lidé, žili aktivní život, pokud to jenom jde, a měli z toho radost. Já se vrátím ještě k té boče. Já to znám, ten sport, sama jsem ho hrála několikrát. To je vlastně bílá koule a cílem je dostat se modrými nebo červenými co nejblíže k té bílé. Připodobnila bych to asi nejvíc petangu. Je to paralympijský sport a hraje se na letních paralympijských hrách, jestli se nepletu. A chci se zeptat, jak je to s kategorií vlastně? Má svalová dystrofie svoji kategorii? Tam to není kategorie, která by byla určená pro svalovou dystrofii, ale je to vlastně vzhledem k tíži toho postižení. Jestli je ještě ten postižený nebo handicapovaný člověk schopen hýbat třeba horními končetinami nebo právě je třeba jenom nějakou prostě jinou částí těla. Takže třeba Adam Peška je v kategorii, kde opravdu ty pohyby za ní vlastně dělá jeho asistent. Ale třeba Ondřej Kás je v kategorii, kdy ještě se do toho může zapojovat sám. Takže ty kategorie jsou různé, jsou samozřejmě je tam i věková souvislost, ale vlastně jedná se o tu tíži toho postižení. Já bych chtěla jenom zmínit, že ten asistent, který drží tu rouru u těch vlastně hodně handicapovaných, kteří vlastně můžou fakt jenom omezeně hýbat rukama, tak je otočený zády, protože posluchač, který neví, tak si řekne, no on má osobní asistenta, tak co to je, to on to hodí za něj, že jo. Tak jenom, aby posluchač věděl, že vlastně asistent je otočený zády a poslouchá pokyny toho hráče, který mu říká. Budeme končit. Co plánujete s vaší organizací v nejbližší době? Tak teďkon 18. prosince letošního roku budeme součástí vlastně adventního koncertu České televize, podpory od České televize, tak na to se moc těšíme. A v příštím roce plánujeme rozšířit služby právě osobní asistence a přímé podpory rodinám. Kontakt na vás, webové stránky, sociální sítě? www.parentprojekt.cz. Vše najdu tam. Najdete nás všude. Super. Děkuji moc, že jste přijali pozvání do našeho pořadu Neziskovky. Budu se těšit na další shledání. Přeji vám hodně sil, všechno dobré a ať se vaší organizaci daří. Děkujeme. Díky.
No milí posluchači, a to je pro dnešek vše. Na další díl pořadu Neziskovky se můžete těšit opět za týden ve 20 hodin na vlnách Rádia Aplaus. Teď už ale krásnou dobrou noc. Neziskovky.